Další dotaz. Dobrý den, můžu se zeptat na princip metaanalýzy? Jo. Metaanalýza je technika, kdy se nespracovávají primární data, třeba z nějakého pokusu, ale zpracovávají se už výsledky jednotlivých studií. Prostě z těch studií si beru obvykle třeba P hodnotu, jako statistickou významnost, kolik to vyšlo ty testy těm jednotlivým vědcům, který dělali stejný pokus a publikovali to v nějakých časopisech. Vemu si prostě 10 takových studií a kouknu se, jak to vychází dohromady. Protože někomu to mohlo být signifikantně, někomu nesignifikantně. Můžou tam být i případy, kde jim to vyšlo opačně než těm všem ostatním. A ty techniky metaanalýzy dokážou pracovat právě takhle už s těma hotovýma výsledkama a vyhodit mi ten výsledek, jak to teda vychází pro všechny najednou. Jo, když se to shrne najednou. A tam jsou některé jednodušší techniky, které pracují čistě jenom s hodnotama P, ale jsou i složitější, kdy teda se váží i to, jak velký N v té dané studii používali. Jo, jak kvalitní byly ty jednotlivé studie, kolik těch experimentálních objektů třeba tam zahrnuli a podobně. Jo, a to všecko ty techniky dokážou jako vzít v úvahu a vyhodí to teda tu výslednou hodnotu. Dobře, děkuji. Můžu se ještě zeptat, kdybych teda tuhle metaanalýzu použila, kdy má smysl vlastně dělat, když se provádí? No, tuhle metaanalýzu má smysl udělat vždycky, když jsou na to data. Pakli opravdu chci zjistit, jestli nějaký jev je reálný, když o něm se v literatuře dočtu, že teda někdo ho tam našel, někdo ho neprokázal, někdo ho měl silný, někdo slabý, někoho to bylo v opačném směru, tak prostě nejde o to, abych si vzal ty výsledky a vybral si ten, který se mi líbí z nich nejvíc, že tenhle ten byl nejpřesnější a tady toho vědce znám a ten to určitě udělal nejlíp. Ne, prostě je potřeba opravdu exaktně vybrat ty data ze všech těch studií, dokonce nejen z těch, které byly publikované, ale pokud možno zkusit najít i výsledky, které nebyly publikované. Dneska se dají najít třeba v preprintových archívech. Člověk by správně, když napíše studii, tak by vůbec ještě předtím, než ji dá pošle do nějakého časopisu, tak by ji měl vložit do preprintového archívu. Tam to nikdo necenzuruje, aspoň by neměl, a nekontroluje, jestli je to dobře nebo špatně, takže těm výsledkům se úplně věřit nedá, ale ono se nedá ani těm publikovaným v časopise. Ale tady prostě ještě míň, neprošlo to žádným recenzním řízením, ale někdy to může být dobře. Právě tyhle pro metaanalýzu jsou tyhle ty data velice cenná, protože se tam můžou objevit i studie, které vycházejí nějak kontraintuitivně, nějak divně. Protože jinak, když to pošlete do časopisu a vychází vám to opačně než všem ostatním, tak je velká pravděpodobnost, že tu studii vám hodí na hlavu a že nebude publikovaná. A je to velký problém, nebo donedávna to byl právě obrovský problém, protože se ukázalo, že tohle to může hodně výrazně zkreslovat výsledky v tom daném oboru. Prostě když jednou někdo odpublikuje, že existuje třeba vztah mezi, já nevím, hladinou testosteronu a imunitou, jak dobrou má ten jedinec imunitu, tak potom přednostně budou publikovaný ty studie, které to tam našly, a ty, které budou ukazovat, že tam není tahle závislost, tak ty nebudou moc publikovaný.
buď teda si ten vědec sám řekne, to je nějaký divný, asi jsem to poplet a ani to nepošle do časopisu, anebo když to pošle do časopisu, tak mu to vyhoděj, protože prostě řeknou, to asi udělal nějak blbý. No a teď je dobře, když teda se dělá metastudie, tak do ní zahrnout nejen teda ty výsledky, které vyšly v časopisech, ale zahrnout tam i výsledky, které jsou v preprintovém archivu, případně dost často ještě předtím, než byly k dispozici preprintové archivy, tak ten vědec, který dělal tu metaanalýzu, tak obeslal lidi, kterých viděl, že se zabývají podobnou problematikou, a zeptal se jich, jestli nemají v šuplíku nějaký studie, který se týkají téhle problematiky, že by potřeboval zahrnout do té metaanalýzy i ty nepublikované studie. A dost často teda získal ty příslušné data a ukázalo se, že třeba efekt, o kterém se myslel, že určitě existuje, tak se ukázalo, že neexistuje. Oni jsou na to takový jako rafinovaný techniky, které to umožňují odhalit, že zase techniky metaanalýzy, které dokážou rozpoznat, že ve skutečnosti v tom daném oboru se publikují pouze výsledky, které vyjdou tak, jak se předpokládalo, a nepublikují se tam ty výsledky, které vyšly opačně. Dá se to poznat i na základě těch publikovaných dat, ale je to dost obtížný. Je mnohem lepší, když se do toho zahrnou výsledky i těch nepublikovaných studií. Takže metaanalýza je to vlastně samostatný obor takovej. Některý vědci se tomu věnují přednostně a vlastně vůbec nezbírají ty primární data, ale zabývají se právě metaanalýzou a je to velmi užitečný nástroj, na který je potřeba jako nikdy nezapomenout. A přednostně, když si děláte nějakou rešerši, tak je dobrý se podívat, jestli už třeba po tady té problematice nevyšla nějaká metaanalytická studie.